Dobrý den, dámy a páni, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends, vaší pravidelný porce těch nejzajímavějších novinek z proběhlého týdne. Tady tenhle díl vám musím dát trigger warning, protože budeme řešit téma, který mě docela serou, ale pokusím se to uvést k lidu. Jen první vlny na hře jsme se smáli Američanům, že ten virus jejich prezident bagatelizuje, že říká, že to jsou hoaxy, že to způsobuje 5G vysílání a že to totálně obecně posrali a rozmohlo se jim to tam jak svině. Já od září začínám mít z České republiky podobný pocit. Každý den lámeme rekordy v počtu nově nakažených. V poměru vůči počtu obyvatel už jsme třetí nejhorší země v Evropské unii a v míře, jakou se to zhoršuje, jsme úplně na spodku. Už nám hranice zavřelo i Slovensko. Proč se tohle děje? Protože první vlnu jsme asi zvládnuli až moc dobře a prostě lidi z toho viru přestali mít strach. A zároveň taky to, že naše vláda pořád balancuje na tom s tím udělat zodpovědná pevná opatření a tím, že prostě nechcou lidi nasrat. Myslím, že vinu bych hodil hlavně na pana premiéra Babiše, který podobně jako Trump v Americe teďka se snaží ten virus bagatelizovat a šíří nepravdivé informace. Úplně stejně jako Trump tvrdí, že máme tolik nakažených, protože testujeme víc jako všichni ostatní, ne, to pravda není. Kdyby to byla pravda, tak Michálek nevytýká vládě, že jsme sedmá nejméně testující země Evropy. Pak tady máme takzvaný vlastence, Slovany, potomky svatého Václava, kteří nechtějí být ovce a nechtějí být ovládání protektorátem Evropské unie. A všemožnými způsoby se snaží ukázat, jací jsou chytří a jak na ty roušky serou. Máme třeba tady tuhle slečnu, která ve vlaku si prý odmítla nasadit roušku, protože má astma. Já bych spíš řekl, že měla brain damage než astma, protože ten průvodčí jí několikrát upozorňoval, několikrát jí vyzýval, aby udělala aspoň něco, aby se aspoň dala kapesník před pusu. Ne, ne prostě. Žádný roušky. Takže potom, co odmítla aj vystoupit z vlaku příští stanici, tak prostě na ní zavolali policajty a ten vlak musel na stanici čekat 18 minut, než přijeli. Proto dostal pokutu 4600 korun. Pak tady máme dalšího vlastence, který je v MHDčku v metru, odmítl si nasadit roušku, policisti ho několikrát vyzývali, několikrát mu řekli, ať si ji nasadí, on řekl, že na ně mrdá, několikrát si šel sednout, tak ho prostě spacifikovali. Podle mého názoru zase až moc hrubě, nevím proč to policajti sdíleli na svůj Facebook ještě, když je tam vidět, jak mu úplně zaklekne tu hlavu. A mohl by z toho plynout poučení, že jestli se ti dejchá blbě přes roušku a nechceš ji kvůli tomu nosit, počkej, jak se ti bude blbě dejchá, až ti bude policajt klečet na krku, vole. Pak tady máme ještě jednu takovou recesi, kde lidi si řekli prostě, budu nosit roušku, ale bude úplně k hovnu, protože si udělám ze záclony. Toto je sice strašně krásný a pěkný a roztomilý, ale žádnej policajt vám na toho neskočí. Prostě je tam dost jasně psaný, že to musí být ochrana, která zabraňuje šíření kapének. A tady tohle, když nějaký policista uvidí, tak tě s tím pošle do prdele a zmlátí tě obuškem. Si myslíte, že vyzrajete na systém, vole? Myslíte, že systém, vole, vymýšlí nějaký pětiletý děcka? Jako občas to tam tak vypadá, no. A obecně v komentářích, kde, když ohledně tohoto téma něco čtu, tak se totálně nasírám. Chápu, že lidi jsou naštvaní, chápu, že prostě se jim to nechce dělat, že chtějí mít nějaký důvod morální, proč si to celý vybarvit jako jedno velký zlo a neřídit se tím, ale ještě jednou několik bodů, který byste měli vědět. Za prvý, neposlouchejte Babiše. Prej někde říkal v televizi, že to nařízení není povinný, že to je dobrovolný, nebo co, já jsem tam nic na internetu nenašel, že by se to nějak řešil, že by to řekl. A je to bullshit, nařízení vlády prostě platí.
Možná to je protizákonný, možná to je v rozporu s ústavou nebo listinou základních práv a svobod, ale to musí nejdřív právě ten ústavní soud rozhodnout. Do té doby nařízení vlády platí a jestli nechcete zbytečný problémy, tak bych doporučoval se tím řídit. A nebo prostě se můžete nechat zmlátit a pak je zažalovat, ty vole, a mít soudní tahanice o tom, jestli to nařízení bylo v rozporu se zákonem nebo ne. Jestli jste beraní, tvrdohlaví, klidně. Za druhý, tenhle virus není žádný hoax, není to fake. Přece jenom řeší se to po celém světě, celý svět se s ním potýká, všude v ostatních zemích mají taky podobné opatření. Izraeli, kde je podobný počet obyvatel jako my, v moment, co začali mít 4000 nových případů za den, tak to všechno uzavřeli. Nechali otevřený jen potraviny a lékárny a lidi nesmí na víc jak půl kilometru od baráku bez nějakého důležitého důvodu. A to, že na tom někteří státní činitelé vydělávají, ještě neznamená, že si to vymysleli, aby na tom mohli vydělávat. Jasný, že když někdo něčemu rozumí, tak bude vidět tu možnost zisku na té situaci. Je to trochu smutný, že to dělají, ale to ještě neznamená, že to nějak uměle přiživují nebo že si to kurva vymysleli. Za třetí, COVID-19 není jako chřipečka, to, že někdo vezme, že za rok umřelo 2000 lidí na chřipku, což je podobný číslo jak teďka, tak to neznamená, že ta nemoc je stejně smrtící jako chřipka, že to je stejná banalita jako chřipka. Na COVID-19 umírá v průměru 40x víc lidí než na chřipku. Chřipka má tolik úmrtí za rok jenom kvůli tomu, že to chytne úplně každej. Za čtvrtý, dlouhodobý nošení roušek je zdraví škodlivý, jenom když prostě to děláš blbě, když si neměníš roušku každý 2-4 hodiny, když si neměníš ten filtr a furt máš tu jednu a samou zaflusanou roušku, do který si furt dejcháš ty patogeny, který se ti tam množej v tom, vole, tak ano, je to zdraví škodlivý, ale když to děláš zodpovědně, tak není. Když už lidi jsou schopni si šít roušky ze záclon a podobné věci, tak si myslím, že by mohli být schopní si ty roušky aj pravidelně měnit a mít si ruce, aby dostali potenciálně smrtící virus. A za pátý, ano, promoření je možnost, mohli bychom to udělat jak ve Švédsku, že bychom se prostě na to všechno vysrali, nechali se prostě promořit jak se spalničkama, všichni bychom to chytli, tak je to možnost, ale lidi by zbytečně umírali. Já nevím, představte si, že by vám na to umřela babička nebo mamka. To by měli lidi asi trošičku jiný názor, jak by se to mělo udělat. Já nevím, jak můžou být lidi tak bezohlední, že prostě by radši zvolili nějaký opatření, kde umře mnohem víc lidí zbytečně, než se smířili s tím, že nějakou dobu bude muset mezi lidma chodit s kusem hadru na ksichtě. Já vím, je v tom těžký pracovat, někdo v tom musí dělat ve vedrech 12, dejchat do toho, dělat fyzickou aktivitu, respektuji vás, ale je nutno si uvědomit, že to je proto, aby někdo neumřel. Nikdo po vás nechce, abyste byli non-stop s rouškou 12 hodin. Jediný, co se po lidech chce, je to, aby prostě zamezili tomu, aby na někoho dejchali přímo, když ten člověk je k němu blíž jak 2 metry. Můžete si to občas sundat, můžete si zajít na přestávku, můžete si dát klidně na tu bradu, když nikdo není poblíž. Ale prosím, nechovejte se jako tady tihle dementi. Jsme v tom pořád spolu a já tady tyhle věci chci ze sebe dostat dřív, než bude pozdě. Ještě tak čtvrt roku maximálně to vydržíme a pak už začnou být vakcíny. Sice tam bude fronta jako u tady tohohle zubaře, který zrovna otevřel v Ostravě novej. Lidi tam v té frontě prej aj nocovali. Jo, s doktorama to začínají čím dál víc na kokot, no. Pak bychom tady mohli pomalu zahrnout nějakou pravidelnou brněnskou rubriku, protože zase tady máme vtipný události z Brna. Nejdřív je tady tohle video, kde nějaký 15-letý mladík si dal joint a normálně se zhulil a řekl si, jo, ty vole, ukradnem fotrovi auto, jdeme pařit. A jel s kámošema prostě po městě. Samozřejmě ho chytli strážníci,
neměl u sebe ani řidičák, ani občanku. Pak nějaký řidič v Brně asi zapomněl, že existuje mikrospánek a prostě to na férovku narval do čerpací stanice. Nejvíce mi líbí ten borec, co byl zrovna u té pumpy, jak si prostě jenom tak leženě došel k tomu autu, jestli jeho dítě, co v něm bylo, je v pořádku. Že se nic nestalo, ty vole, skoro jsem umřel. Whatever. A v Bílině u Teplic jsme měli náš takovej menší Bejrut, protože tam vybouchl muniční sklad. Jedna krásná mladá 22letá Slovinka se svým přítelem se rozhodli, že mají radši prachy než její vlastní ruku a rozhodli se udělat velice zajímavý pojišťovací podvod, zaregistroval se u 5 zdravotních pojišťoven a uřízal si ruku cirkulárkou. A pak jeli za doktorem na schvál, tu ruku nechali doma, aby se ujistili, že to postižení bude trvalý, prostě s tím tak chtěla nějak jako počítat, že 500 000 eur stojí za život bez jedné ruky. Já nevím, proč si neuřízla nohu, protože nohu zas jako tím tak nepotřebuješ hejbat jako s prstama, že jo? Ta protéza bys tam přidávala mnohem lépe. Ale policajti na ňu přišli, tu ruku zpátky přišili a teďka půjde asi na 2 roky do vězení za pojišťovací podvod. Ona tvrdila, že si to usekla při sekání větví, ale oni si proklepli toho jejího přítele a on googlil si protézy a tak ještě předtím, než se to stalo, takže je to abys. Alexej Navalný, otrávený hlavní kritik Putina, už je probraný, už ani nemusí být připojený na plicní ventilaci, aby dejchal. Udělal si fotečku s rodinou na Instagram, jak jsou šťastní. A chce se vrátit zpátky do Ruska. A ještě přijal pozvání od Putina na čaj. To poslední nepravdivá informace. Ale mohl by to rovnou udělat, protože prostě to... Vrátit se do Ruska po tomhle, to je fakt šílený, no. Podle mě by tu opozici vůči Putinovi mohl vést tady ze zahraničí, ale tak asi ho baví být otravovaný. Progresivismus v Americe pokračuje, tentokrát ale už to začíná být takový jako černý na bílým. A Oscar si teďka vyloženě sepsal nové pravidla. Mají tam pravidla, že musí splňovat 2 ze 4 nových standardů. Tyto standardy jsou třeba, že herec v hlavní nebo významný vedlejší roli bude z minoritně zastoupené rasové nebo etnické skupiny. Nebo prostě třeba musí mít 30% alespoň filmový crew z minoritně zastoupené skupiny. Prostě víceméně se tam snaží nějak protlačit, aby ten filmový průmysl nebyl tolik bílá záležitost. Já jsem samozřejmě pro inkluzi, pro rasovou rovnost a tak, ale myslím si, že už se to přehání v moment, co se ty pravidla někde vyloženě napíšou. Důležitý ale je zmínit to, že to prostě myslej dobře a až se jako společnost dostaneme na nějakou určitou úroveň, tak tady tyhle pravidla už potřeba nebudou. Americe by the way řeší další apokalyptický problém, mají v Kalifornii rekordní požáry, desítky mrtvých a pohřešovaných, protože všude jim hoří lesy, takhle nějak to vypadá. Zatím to schytávají hlavně ty menší městečka, které jsou v těch lesů a podobně. Větší města jenom mají takovýhle podnebíčko pěkný instagramový filtr si tam můžou fotit, ale vzduch je kvůli tomu jeden z nejhorších na světě v těchto městech. Ano, horší jak v Ostravě asi, no. NASA už hledá soukromníky pro to, aby se zahájila těžba na měsíci, chtějí vyplácet firmám, jako je třeba ta Elona Muska, za měsíční prach a kameny, takže z Elona se možná stane vesmírný horník. Nevím, co s těma kamenama chcou dělat, nevím, jaký je tam složení toho povrchu a tak, jak je to využitelný, ale tady tenhle koncept toho, že budeme těžit jiný planety, se mi docela líbí. Docela mě to dává dojem, že když ty zdroje vyčerpáme tady, tak můžeme vytěžit z jiný planety. A na Venuši dokonce našli stopy života, nečekejte nějaký mimozemšťan nebo tak něco, jenom tam v atmosféře našli velkou koncentraci molekul fosfanu, což je látka, kterou prostě produkují hlavně živé organismy.
Takže jsou tam možná nějaký breberky, co tam poletujou v té atmosféře, nevím, možná nějaký vesmírný filcky. No, to by bylo z novinek asi všechno zajímavý, hlavně jsem nechtěl toho dávat hodně, protože jsem se rozkecal o tom covidu, protože mě to nasírá, ale nebojte se, je tady Kvík. Ještě se nerozeběhneme a eliminujíte, vole. Matěj? Nemůžem to jít zahodit čet, lebo to se zoberu kamery. To zahodit, prosím. Poslední kolo, jestli teď neposeru totálně tohle kolo, tak bych měl být v pohodě. Čet, držte píču. No má ani slovo, ani pípnutí. Znáte tohohle chlápka? Děláš si srandu. Ještě on je vlastně slepej. Jeď, kamo, moje kola. Dělej, jeď rychlej. Tak jdu s grupou, nemůže se mi nic stát. Já to mrdám! Tak, co je to? To jsou hadry jenom, dobrý. Hey! I got it! Tak. Co já si udělám s tím tělem do hajzlu? Je tady. Ta hra se mnou vyjebává. Vyjebává. A borec, co hraje na Kalu, je Kalista. A... Ano. Ano. Ten, co hraje na trubku, je trupista, nebo trumpetista, dobře. Co hraje na bubny, tak je bubeník. Člověk, co hraje na Kalu, tak je Kalista. A člověk, co hraje Malzahara, tak je píča. Dobrá, dámy a pánové. Jsme u konce. Chtěl bych ještě poděkovat našim členům, kteří sponzorují tady tento díl, abych si mohl říkat piča, kurva, kunda, rododendron. A měl pořád z toho nějaký penízky, abych měl z čeho zaplatit editorům a sobě nové Gucci hodinky. Paradoxně zrovna ten díl, vole, ve kterým jsem ohlásil to členství, tak měl dolar zelenej. Ale pravidelně se to fakt nestává, obzvlášť když teďka máme větší kreativní svobodu a můžeme ukazovat záběr jako třeba z toho, jak se v Kenoše střílelo a tak. Takže děkujeme ještě jednou. A uvidíme se zase příští týden. Mějte se krásně, ahoj. Of the whole